Nacházíme se na místě, kde ještě před 100 lety býval lom a těžil se zde kámen. Dnes je tu unikátní rezidenční projekt obklopený přírodou a skalním masivem. Moje jméno je Martin Tesárek, jsem realitní makléř a vítám vás v rezidenčním developerském projektu, který nese název Rezidence pod skálou. Rád bych vyzdvihl několik předností tohoto bytu. Jedná se o dispozici 3+KK, kdy každá jednotlivá místnost má samostatný vstup na zahradu, což je podle mě to nejlepší řešení, který může být. Je zde obrovská zahrada o velikosti 202 metrů čtverečních, kterou oceníte nejenom v dobách nouzového stavu. Můžete tady grilovat, můžete dětem koupit trampolínu, nafouknout bazén a zkrátka ta zahrada má obrovský využití. Určitě oceníte i moderní design bytu, včetně nedávno zhotovené kuchyňské linky na míru. No a v neposlední řadě určitě oceníte i prostorné parkovací stání, které je umístěné v suterénu této budovy. Pokud opravdu toužíte po klidným bydlení s velkou zahradou a přitom chcete neustále bydlet na dosah centra Prahy, zavolejte mi a můžete to být právě vy, kteří si zde v následujících týdnech dáte skleničku dobrýho vína.